Chcete mít ze svého bytu velkolepé výhledy, široké nákupní možnosti přes ulici a perfektní spojení do centra? Bavíme se o zbrusunových bytech v ulici U Plynárny v Pražské Michli. Jsem Jan Griger a přeji vám příjemnou prohlídku. Byty 1+KK, 2+KK a 3+KK jsou umístěny v 7. a 8. nadzemním podlaží půdní ve stavby 8podlažního cihlového domu, který je po rozsáhlé celkové generální rekonstrukci. Dům s výtahem má energetickou třídu B. Každý byt je vytápěn vlastním plynovým kombinovaným kotlem. Orientace bytů je na jih a západ. Ke všem bytům přísluší sklepní koje v suterénu domu. Přímo naproti domu je Kaufland a Baumax. Jsou tu k dispozici restaurace, školy, obchody. Zastávka Chodovská se nachází 1 minutu pěšky od domu. Odtud je to busem 9 minut na metro A Želivského nebo 12 minut na metro C Pankrác. Nedaleko se nachází Hamerský rybník, příjemné prostředí v upravené parkové zeleni. Otevřené výhledy z bytů, vynikající dopravní spojení, občanská vybavenost blízkosti domu. Přijeďte se sami přesvědčit, že tu stojí za to bydlet. Zavolejte mi a domluvte si konkrétní termín prohlídky. Těším se na vás. www.panmakler.cz